My teda, když jsme se poznali tady, jak si v show, tak jste měla fotbalistu, to jste taky, přešla jste na zimní sporty, že jo? No, no. Čili teď... Ještě jsem nedostala rozum. Teď, ne, tak, ale já už to dneska beru, že v podstatě... Podívejte, já jsem si všiml, že to má takový dopad, ten zájem o fotbalisty a hokejisty s ohledem na jejich příjmy, mm-hmm. že ženy se v těch sportech už dneska vyznají líp než chlapy. To je pravda, ale nevím, jestli úplně ve sportech, možná spíš ve výplatách, ne? Nevím, ale všiml jsem si, že ona řekne offside jako prase, že ty ženy tím, jak jsou v tom prostředí jaksi zainteresovaný, tak se v něm orientují. A vy teďko hokej, že jo? Trošku. Ale on je to komplikovaný, tyhle ty zámořský hokejisti, on je talentovaný, tak hraje za vodou, že jo? Kde by časem měl být za vodou globálně, ale... Ten vztah je to těžký, když on je tam a vy jste tady, ne? Tak jsou takový kivadlovej trošku. Ale může to zase dlouho vydržet díky tomu. Přesně tak, protože si nemáte šanci líst na nervy, i když. Myslím si, že to je o tom, protože myslím, nebo většina těch dvojic, který takhle je kluk, který třeba hraje v Americe a má nějaký děvče, tak málo, nevím, jestli má někdo chlapce, jsem řekla blbost teď, tak většinou... Když má chlapce, tak to není takový problém. Není, no. Ale většinou ty holky se okamžitě vzdávají všeho a stěhujou se s chlapcem do Ameriky, takže ty to nemají kivadlově a já jsem taková ta nána, která za každou cenu se snaží jako zůstat samostatná, soběstačná. Takže proto my jsme to jako měli kivadlově. No, a oni, když mají trénink, tak většinou stejně se domů dostanou až třeba kolem 1 hodiny, jako po obědě, takže on vám odejde ráno, přijde v 1. A když je zápas, tak vám odejde ráno, přijde v 1, pak jde spát, spí 2 hodiny. Takhle, ráno odejde na trénink jako... Přijde v 1. V 1 nebo je tam nějaký rozmezí? Většinou tak kolem 1 záleží, jestli se zakecá v kabině, nebo jestli jde rovnou. Dobře, když se zakecá, přijde v 2:30? Tak může i kolem 3. Ale podívejme, prostě to vám pak trošku dělá bordel. To je bordel, jo, pak čekáte v 1, že půjde spát a on jde spát až ve 3. No, ale ne, hlavně čekáte s obědem a je potřeba, aby ten oběd byl správně teplý. A vy čekáte s obědem? Já čekám s obědem. Jo. Já ještě jsem taková stará škola, že čekám, já vařím. Jako vaříte ho, nebo ohříváte krabičky nějaký? Já bych vás pozvala někdy klidně, kdybyste chtěla. To můžete. Ale... No, můžete udělat sérii takových pozvání, kdy já to všechno sním. Ne, vařím. A já teda vařím ráda. Jo, ale čili vy čekáte s obědem, přijde v 1. Přijde v 1, nají se. A jde si lehnout. A jde si lehnout a spí. Třeba a oni hned usnou takhle, když přijde a nají se? To já se ho neptám, to já ho nechodím kontrolovat, aha, co tam dělá. On čili... Zas není takový dítě. Jo, a on si jde lehnout a leží do kolika? Do 3:30. Do 3:30. Tak si dá kafičko. A... nějakou drogu případně a jde. Máme doma nějaký bílý prášky, ale... Ano, a o tom tady nebudeme mluvit. No, ale ty se pijou s vodou. No, čili v 3:30 si dá kafíčko a jde už tam. A zase. Pak odjíždí, když mají zápas večer, tak odjíždí a vlastně... Jde na zápas a domů se dostaneme třeba kolem 11:30, 12:00 jako v noci. No a teďko vy teda ale máte tady práci, on je tam, že jo? Takže to se nevidíte velkou část roku. Vídáme se tak, že vlastně jsem si každý měsíc brala na týden až 10 dní volno v práci. Takže jsem v rádiu část vysílání přetáčela, část jsem měla záskoky a vlastně každý 3 týdny jsem lítala tam a zpátky Praha, Amerika. Jo. No, otravný, no. To je namahavý vztah. Dost. Protože já jsem to počítala a vlastně za posledních asi 13 měsíců jsem byla 15krát v Americe. No. A fakt je to jako... Je to takový, no, prostě. No, ale on sem nelítá, že jo, on je furt tam. Tak oni jsou tady přes léto, když je po sezóně. Když mají volno. Ale to se zase taky moc nevidíte, protože to zase mají náročný program. No, tak to víte, to je ta daň za to, že to je hokejista, no. No, ale to je v pořádku, mě to nevadí, já jsem velmi tolerantní. Vy jste tolerantní? No, tak v tom nejužším příbuzenstvu, což znamená tak 4-5 generací zpátky, ano. 4-5 generací zpátky. Ano. Ano, takže tudy si potom dostanu k nejrůznějším příbuzným a tak dále. A tam jsou ty větve vždycky, No, to je jak strom. No, a já vždycky si říkám, tak já bych se půl života učil jenom rodokmen a na nic jiného bych neměl čas. Tak to... Ne, to nějak nasajete s mateřským mlíkem. Oni vám to říkají odmala. Tohle je tvůj strejček a tamto je tvůj strejček a to je tvoje tetička. To mě taky říkali, byli to sami jaký bezvýznamní lidi, ale... Tak úplně mezi náma ne každý byl významný.
No ale měli bychom si říct, vy teď spravujete vlastně rodinný sídlo, zámek ano. v Kostelci nad Orlicí, ale předtím jste pracoval v reklamě, pokud vím, že jo? Ano, leta. Řadu let. Leta. Jako kreativní člověk, že jo? Já jsem se stal, no ono to bylo tak, když jsme začínali v té první reklamní agentuře po té revoluci, ano. Tak nás tam bylo tak málo, že... Pardon, tady vidíme začátky rekonstrukce, že jo? To je začátek Kostelce. Začátek Kostelce. Reklama za začátku vypadala podobně. Ano, no to je pravda, v 90. letech. Takže jsem si říkal, to je docela dobrý místo, kreativní ředitel, ano. Tak jsem se ho chytil. Ano. Uchopil jsem ho do rukou. No ale tak by se tam udělal poměrně slušnou kariéru, že jo? Jo, šlo to. Pracoval jste u významných agentur, na vysokých pozicích. A co vás vedlo k tomu toho nechat? Většinou byl přeplacený? Je to, ale teď to bude znít skoro tak jako trošičku vážně, ale já už toho měl plný zuby. Jo? A čeho? Víte, nejstrašnější je, že vy naložíte, řekněme, poměrně velký úsilí. Snažíte se. Ano. Stojí to fůru peněz. Stojí vás to fůru energie. A v okamžiku, když to doděláte, tak už to toho klienta nezajímá a toho, pro koho to děláte, tak ten vám vynadá, že to je blbý. Takže... A co byly takový vaše slavný kousky, na kterých jste pracoval v té době? No tak slavný kousek, já si už moc těch slavných kousků nepamatuju, jak mi tak ten věk běží, ale nejslavnější kousek, ale nesmějte se mi, prosím, já jsem naučil jíst Čechy Ramu. Rama sestra másla? Nevlastní. To bylo vaše, jo? Ne, no tak Rama sestra másla je ve svém původu sana vlastní a sestra másla a to je prvorepublikový slogan. Aha, takže to se použilo. Nepoužilo, po letech, ne? Ale všichni si mysleli, že se to použilo. Nepoužil. No a vy jste teda toho nechal a šel jste se věnovat jaksi rodinnému majetku v rámci restitucí? Takhle, já jsem v rámci restitucí celý majetek převzal můj otec, ten ho převzal v tom stavu, v kterém jste ho viděli. Pak hodně pracoval a pak, když mu bylo 90, tak řekl, už jsem se napracoval dost, teď je čas, aby přišla mladá krev. Ano. Tak přišla mladá těsně předdůchodová krev. No, ale a chopila se toho. No ale on pan otec to chtěl dát vlastně vnukům, že jo? Nebo měl jeho původní plán byl naší generaci, to znamená mě a mého bratra přeskočit. Protože říkal, že jsme vyrostli v blbý době. Což je opravdu teda, svým způsobem, ano, zcela. A že jsme, a třeba i když jsme možná nechtěli, takže to porama do nás vlezlo a že jsme takový nakažený. Jo. A tak my jsme se oba hrozně snažili mu dokázat, že ne. A on se potom nakonec teda rozhodl, že teda to požene hezky tak, jak se sluší a patří z generace na generaci. No ale vy jste žil celou dobu v Česku, že jo? Ano. A prosím vás, co byste vystudoval? Já jsem původním povoláním stavař. Středoškolsky vzdělaný stavař. A nedoškolený novinář. Protože v tu dobu, kdy jsem to studoval, tak to fakt nešlo. Nešlo, to věřím, no. Já vím, to si umím představit. Ale když jste žil tady, tak jste viděli celá rodina, jste sledovali, co se s tím zámkem děje, ne? No, to muselo být mučivý. Ne, no tak bylo to docela zábavné. Já jsem tam čas od času jsem tam zajel, já tam měl dědečka, takže jsem jezdil za ním, jezdil jsem ho navštěvovat. A dědeček tam byl? Dědeček, ne, na zámku, ale žil na faře v Kostelci. A já jsem za ním jezdil, že my jsme měli velmi krásný vztah spolu. On byl strašný Herodes a vždycky tvrdil, že děti můžete zahlédnout, ale nesmíte je slyšet. Ano. A pak jsem se narodil já a najednou se to změnilo a mohl jsem všechno. Jo, jste byli hodně. A já jsem byl, on byl můj kmotr a to jde snadno. A takže, a jednou jsem tam takhle jel autobusem do Kostelce a říkal jsem, půjdu se podívat na zámek, jak se sluší a patří a říct si tak jako to by mě, kdyby mě. Ano. A to jsem netušil, že ono jo, jednou, ale tehdy kdyby. A řekl jsem, jestli by byli tak laskej autobusáky, můžete mě zastavit u zámku. A on mě říkal, kde? Já říkal, no v Kostelci. A on říkal, kde to tam je?
A já říkám, hnedka takhle na začátku Kostelce, tam jenom vystoupím do parku, jdu a tam to... A on říkal, jo, vy myslíte u výzkumáku. Tak jsem vystoupil u výzkumného ústavu chovu prasat. Oni z toho udělali výzkumný ústav prasat. A co zkoumali na prasatech? Tam vám zkoumali neuvěřitelné věci. Jo. Ale prý se nadpovedlo českým výzkumníkům protáhnout prase o 2 cm. Jako... Na dílku. Na dílku. Čímž chovem potom, jako. Chovem. Jo. Tak úžasně křížili s delšíma prasatama, až teda vypěstali. Až ho prodloužili. Až ho prodloužili o 2 cm. A pak ještě dělali jednu věc. Oni zkoumali, já nevím, jestli je to pravda, ale to je to jedno. Zkoumali, jestli třeba určitým způsobem zabarvený krmivo nezůstane v tom praseti díl a ono ho potom lépe stráví. Takže míchali do krmiva prasatům různě barevné kuličky a na druhé straně sledovali, která vyjde první. A potom ten výzkum opustili, protože on se v tomto prasatu stejně vždycky pomíchalo a pokaždý vyšla píra. Já vyšla taková duha. Čili tam byl výzkumný ústav přímo v zámku? Ten, tam byla administrativa a já jsem se nedávno dozvěděl ze seriózního materiálu, který pro mě zpracoval seriózní historik, že na začátku byly prasata i v zámku. Dole ve sklepě. Jako ve živá, opravdová. Jo. No asi by skulturněla před tím výzkumem. Tak. No a vy, když jste to převzali, tak to bylo asi, nebo pan otec, že, tak to bylo asi v hrozném stavu. Bylo to trošku vybydlený. Trošku vybydlený. A teď jste to dal dohromady a koukal jsem, že vy jste to dal nejen do pořádku, a že tam děláte i takový kulturní akce každý rok, že jo? Já tam pořádám akci, který říkám zámecké kulturní léto. Léto, no. To je krásný. Je, když svítí slunce. Super. No, prosím když vás... máte koncert třeba Pavla Šporcla, děláte ho venku, máte přes 600 prodaných lístků a o 8:30 se spustí taková průtrž mračen, že máte pocit, že se na vás vylila všechna voda z nebe. Nervy. Velký. No a zase záslužný, že se o to pokoušíte nebo že to organizujete. No ale druhá věc, co mě vždycky napadá, já když si to představím, tak mě bere hrůza, nejen to úsilí, ale těch peněz, co to stojí. Je to poněkud nákladné, bych řekl. No, dobře, ale tak jak na to seženete ty zdroje? Z ostatního majetku vy tam máte nějaký lesy? Já to dělám proto, protože věřím, že jednou to třeba dopadne tak, že bude, jak se tomu říká, ta takzvaná černá nula. Ale já to dělám zatím proto, protože prostě mám pocit, že někde vnitř, hrozný slovo, co? Vnitřně mě to pudí, to tam dělat. Vnitřně, jo, podaří. No, ale chci to dělat, protože mě to vždycky bavilo a mám v té oblasti poměrně dost známých ze svého bývalého veselého života v Praze. Ano. A... Vy jste vlastně odešel z Prahy a žijete teď tam? Jaký to bylo pro vás? Z reklamy Prahy, z takového rušného života, bych řekl. Ano, z kanceláře, který se říkalo Františkovy lázně. No. Jaký takže, to bylo přejít do takového ticha? No, tam bylo takový ticho, že jsem nemohl spát. Jo? Nejdřív jste si nemohl zvyknout asi. No, ale nakonec vás to uspokojuje dneska hodně, ne? Dneska musím říct, že každopádně opravdu se tam cítím skvěle. A jak na to kouká, prosím vás, příbuzenstvo, ty ostatní větve a tak dále? Ty vždycky přijdou a řeknou, no, daří se ti. A já říkám, daří se mi to. Dělejte rozdíl, prosím. No, máte vy nějaké povinnosti teda jako příslušník takového rodu? Kromě správy majetku, to je tradice. Ne, nemám. Nemáte? Nemám žádný. Kromě těch, který jsem si nabral. Jo? No ne, jestli je něco povinnost nebo tradice v rámci rodu. Ne, to už je všechno. To už je všechno, zaplať pánbu mrtvý. Jo? A jak se vám líbí takový, který se říká hrabě třeba? Takhle, já jsem... Když jsi se říkalo s prominutím hrabě. A takhle já na tom netrvám, nelpím a je to, jak já říkám, je to každýho věc. Každýho věc. Probič je taková ta absolvoval jsem přirozenou výchovu. No, ale vy jste příbuzný i s tím panem Kinským, co chtěl ten Kinskýho palác, že jo? Taky člověk se v tom nevyzná, co je kterýho Kinskýho. No, ono jich je hodně. Kolik je Kinských, nevíte? Kinských, no my jsme dělali 3 roky zpátky tomu, jsme dělali rodinný sjezd, sled. Sled.
A slétlo se nás, ne všichni se samozřejmě jmenovali Kinští, ale slétlo se nás 140. A nejzdálenější z Bolívie. 140. A byl to opravdu Kinský, nebyl to podvodník? Ne, ona byla Kinská. Ona byla Kinská. On byl možná podvodník, ale ona byla Kinská. No, tak to je zase na druhou stranu úžasný, ne? No tak bylo to docela hezký, že jsme dokonce museli mít jmenovky, abychom každý věděl, kdo je kdo. Kdo je kdo. A ještě různě barevně obdělený, protože každý je z jiný větve. No. Někdo je Kostelecký Kinský, někdo je Heřmanovměstecký Kinský, někdo je Choceňský Kinský, někdo je Chlumecký Kinský. Co máš nějaký město bez Kinských u nás? Košice. No ne, tak těch větví je tolik. A jsou ještě v jiných zemích, pochopitelně, v Rakousku, ne? No tak ne všichni, vlastně všichni Kinští, kteří jsou, ať žijou kdekoliv, tak jsou původně odsaď. Jo. Kinský jsou taková stará česká rodina. A nejstarší předky znáte? Nejstarší předky, který znám, jako který jsem poznal. No. Který jsem poznal. Tak my máme takhle nejstarším mým předkem byl můj dědeček, který zemřel v 97. roce svého věku. A bylo to úžasný, že on se narodil 1879 a zemřel 1975. Takže úžasný. On zažil život od kočáru po rakety. Úžasný člověk a nádherně to vnímal. Takže můj otec zemřel v 98. roce svého věku. Takže já uvidím, co čeká mě. No, ale... A pak budu nejstarší ze všech. Můj otec si strašně přál být nejstarším Kinským, který kdy žil. Jo, jako chtěl udělat rekord. Chtěl udělat rekord a dožít se stovky. On mu totiž doktor v Jáchymově, když byl, tak mu řekl, Josef, ty seš tak zdravý, že umřeš, až ti bude 100 a ještě tě budou muset zabít sekerou. A... Což v Jáchymově je docela příjemný. Když vám to někdo řekne, vidíte, že máte šanci to přežít. Takže on to přežil. No a myslel jsem, jak je nejstarší předek, který ho znáte jako historicky? Historicky se dostanu určitě bez problému k Vilémovi Kinskému, což byl první Kinský, který začal používat jméno Kinský, protože my jsme se předtím jmenovali Vchinský z Vchinic a Tetova. Zkuste to vyslovit. Vchinský z Vchinic a Tetova. Vchinský z Vchinic a Tetova. No to byl chytrý nápad hodit to na Kinský. To bylo jednoduché. No a to bylo kdy teda? To byl první... Kinský začalo začátkem 17. století, protože on byl 1634 zabit společně s Valštejnem v Chebu. Tenhle první Kinský. No tohle je úžasný. Jak si ty rodiny tohleto... Co tomu říkáte, Diano? Já jsem z obyčejné rodiny, takže já jsem jenom Kobzanová a... Ale i Kobzanů bylo kdysi dávno tam zpátky. To byly původně Chobzanové. Chobzanové z Chobzanova. A pak se objevil první Kobzan, který se začal říkat Kobzan. Jen tak. No, to bylo předloni. Vy nemáte kapsičku moci na krku. No a tak... Já myslím, že bych skončit si babetu nechal tak, jak je. Prostě jako experiment a negativní výsledek je taky výsledek. A co, že jsme jí malinko jako, tak jako vytáhli malinko? To bychom jí... Nebo naklonili bedínku, že by vyjela malinko. To bychom jí mohli uvést do rozpaku. No tak můžeme chvíli rozpačit, ale... Ono nejenom, že to není podle bontónu, ale ono, já nevím, jestli jako chcete uvíct kunka do rozpaku. Já jsem ready. No tak, a co když takhle natočím třeba na lidi aspoň trošku, aby viděli? Na lidi že? Natočit můžete, ale až vám nespadne z té strany. V případě, že by spadla, tak já mám v první řadě svoje lidi, kteří se budou dívat, kam zaběhla a po skončení pořadu si ji tam najdu. Jo. Dobře. Takže Sunčice babeta se dívá odsuď a prosím vás... No ona je teď na druhé straně. S největší pravděpodobností nevyleze. To je fajn, tak nesmí chodit do televizních pořadů. Já jsem dlouho nabízel, že přijdu jenom se psem. Já vím, že jo. Ale ona je pořád na téhle straně, ještě ke všemu. Ale to znamená, ne, že vám věří. Já mám pocit, že ona ke mně inklinuje trošku.
Já ale myslím, že když se před váma. Já myslím, že jako experiment se nám daří, akorát prostě ty výsledky nerostou v tak kladných číslech. Ne, ona by ráda se mnou, ale i to blbý před váma, aby vám to nebylo líto, tak vás vlastně nechce zklamat. Kolik je Babetě? No, ona Babeta není až tak úplně mladá, ona... Oni jsou jí 3 roky a my jsme ji doposud používali v podstatě jenom jako parťáka pro Uršulu. A co Uršula? No a Uršula odešla do věčných lovišť v prosinci a teď přišel čas Babety. No a co ona bude umět, Babeta? Až jako to bude ochotná někde předvíst? Ona to bude ochotná předvíst, ale asi ne pod silnými světly a tak dále, tak... Jo, že ve tmě někde to ukáže ve sklepě. Takovej... V areálu Bororo, až ho otevřeme v létě. Na co tak bude umět skunčit se? Její specialita je šplhání na pletivo. Šplhání na pletivo? Tlustý skunk hruškovitého tvaru šplhá vysoko na pletivo a předvádí, že i tlustý skunk dokáže vyšplhat, použít drápy a tak dále a tak dále. Pak skunk se dokáže úžasným způsobem stenčit, zúžit, pokud dostane potravu do nějakého úzkého prostoru, tak přední stranu těla tam nacpe za tu cenu, že tuk se přesune do zadní části těla. To já dělám taky někdy. No a kdy, a kde se třeba, aby na povel udělala tu... My jsme jí chtěli naučit, že na povel si bude stoupat na ty přední. No. Jenomže my si tady tam si trošičku hrajeme, jako z pohledu trenéru zvířat si tam trošičku hrajeme s jedním problémem. Oni to, že existují, jak to říct krátce, 2 způsoby, jak může něco naučit. Co se stalo zase? Mluvíme a necvičíme. Jste udělal blbej rukou. Ne, ne. To je nevypracovaný signál o konci lekce. Aha. Mi tady spadlo tohle. Nic, Rozáro. Klid. Vy můžete zvíře naučit něco 2 způsoby. Buď to, ho to po malinkatých drobných krůčcích naučíte od začátku až do konce, to znamená shaping, anebo to takzvaně zachytíte, tedy využijete něco, co on už umí. To odkliknete, nebo řeknete hodná, nebo cokoliv a dáte tu odměnu. Ano. Tím zvýšíte intenzitu provádění té věci a pak ho naučíte, že to funguje jenom po povelu. To je ten důvod, proč Roza, když neví, co má dělat, zaštěká, protože zaštěkání je udělaný zachycením. Nezamává pacičkou, protože to je udělaný shapingem. A teď, jakým způsobem naučíte skunka, aby stál na předních? Buď toho budete po malých kručkách učit, aby stál na předních, anebo ho naštvete, on si stoupne na přední a vy to kliknete a odměníte. Vy to kliknete, vždycky řeknete, jak kdybych to ovládal myší všecko. Jak to kliknete? Tím klikrem, to bylo to, co jste říkali, jak to cvakne tomu praseti. Aha. No, ale pokud si rozhodnete pro tu druhou cestu, to zachycení, tak si zahráváte s tím, že tak jako nám tady Roza štěká, když neví, co má dělat, no, tak ten skunk, když nebude vědět, co má dělat, tak si na nás udělá stojku a když my si nevšimneme, že jako si dělá stojku, očekává kliknutí a odměnu, tak on by mohl taky pokračovat. Takže my jsme došli k závěru, že nejdřív ji naučíme spoustu těch jednoduchých věcí a potom, až bude opravdu frajer a komunikace mezi náma bude dokonalá, tak teda potom budeme učit to, ten stoj na těch předních, ale budeme ho učit shapingem, aby náhodou nám ho někdy nenabízali, že ho nechcem. No kolik let to tak bude trvat? To se nedá nikdy říct, ale jsou věci, které naučíte neobyčejně rychle. Třeba no, u lemurů zavření se v bedně, to je 7 tréninků. Ale vy teda děláte, tady máte pejska, tady skunčici, ale pak máte další zvířata, to prase jsme viděli, pak máte ty, děláme představení s lemury, dělali jsme představení s nosály, v zázemí mýho malého rajonu jsou Káňata Herisova, papoušci... Káňata? Káňata Herisova. A co dělá Káně jako na kliknutí? Káně Herisovo, vzhledem k tomu, že... Když vy kliknete. No, náš je Káně Herisovo Pedro. To je jedno z mála káňat, který teda naprosto zřetelně pracuje takzvaně operantně, to znamená nejdřív udělá akci a pak se dívá, jestli se mu to povedlo. Většina těch dravců reaguje spíš instinktivně, prostě vidím kořist, letím na ní. No. Pedro umí například to, že když mu dáte na zem dřevěnou kachničku a takhle táhnete tu dřevěnou kachničku, tak on takhle běží za ní a teď do ní takhle ťukne drápem a koukne na vás, jestli to bylo pěkný. Vy kouknete dolů a říká, jo, hele, chytit, tak ji takhle chytí. A takhle jí drží a takhle na vás kouká, jestli to bylo pěkný. Teď by jako mohla být taková poznámka, proč učím káně útočit na dřevěnou kachničku. Protože kdybych ho učil útočit na něco, co připomíná živou kořist, tak ho nemůžu pustit v zoologické zahradě. Aha. Tam má to přirozené chování trošičku svoje limity. Jo, tam je tenhle problém. No. A pak teda já osobně ještě dělám s některými zvířaty, které nemám na rajoně, třeba hodně spolupracujeme u lachtanů. Lední medvěd byl. Má začíná mluvit pomalu, ne? A tak dále. No, ona zřejmě počítala s tím, že
Ona při větší pravděpodobnosti počítala s tím, že budeš na konci, a my uděláme jednoduchou věc. Já mám takový výborný signál o konci lekce, se kterého je všechno jasný. Pokud už s rozumem nebudeme pokračovat, tak roz, až to sežereš, tak končíš. Jo? Ale to je bulteriér, o kterých se říká, jak jsou nebezpečný, že jo? Tohle je staffordžijský bulteriér a pokud já vím, tak snad za 150 let není záznam o tom, že by stavbulík napadnul člověka. Stavbulík. Takzvaný stavbulík. No, jak poznám tak bulíka od stavbulíka? Bulíka od stavbulíka poznáte podle toho, že stavbulíka mám já. Bulíka vy. Stavbulík je kříženec buldoka staroanglického teriéra, který vznikl v Anglii ve Staffordu v bytě horníku. Mají podstatně kratší hlavu, měli by mít klopený uši, Roza má takzvaně tvrdý boltec. Já bych měl, jak si to mám říkat, když vidím toho psa, že jo, jaký má boltec, kratší uši, to bude Stafford, už bude klidnej. Když vidíte toho psa, tak to já vždycky říkám dětem, tak v první řadě, pokud si ho chcete pohladit, tak se nejdřív zeptejte majitele. Když vám to nedovolí, tak mě šahejte a je jedno, jestli je to bulík. Ale oni někdy lžou, řeknou, ne, bude hodné, aby se tam on, oni, bojare, nedělej to! Hlavně na venkově. Můžu, jo, on je hodné. Bojare, neotravuj. Tak oni berou, že je hodné. No na něj je hodné, že jo. Co bys tady poradil taky na venkově, když potřebují do baráku a tam řve ten pes? Já bych vám poradil tam nelíst, no. No to tak... já dělám. Ale jinak, co se týká bojových plemen, tak já bych vám takhle na venkově jako řekl, že podstatně spíš vás tam pokouše jezevčík. No. Nebo nějaký takový pořádný velký pastevecký plemeno, který je od toho, aby útočilo na lidi, protože bojový plemena takzvaně ty jsou od toho, aby ty byly a dneska už dávno nejsou, od toho, aby bojovali se psi, nikoli s člověkem. Aha. Když to vezmete tenhle ten stav bulík, když vyrůstal v bytech těch horníků, tam 8 lidí na malý ploše, ty po něm pomaličku šlapali a on to musel všechno vydržet. Takže to jsou psi s obrovskou výdrží a s obrovskou tolerancí vůči dětem. Na druhou stranu mají jistou nevýhodu, že když už teda varujou, tak varujou velmi krátce. Jo. A potom začíná akce, která už z posledních 150 let nebyla zaměřená proti člověku. Takže jako můžete změnit statistiky třeba. Když se budete hodně snažit, no tak ona má to... krátký čenich, krátkou mordu, tak prostě vycházejí to... z toho zvláštní zvuky. No. Vy si toho nemáte málo jako. Vypadá to tak... Potom dosáhli třeba toho, že ten pes nám tady bude za chvíli žrát z ruky všem. Přestože pamlesky už dávno došly. A nejtěžší zvíře pro vás z hlediska tréninku? Pro mě z hlediska tréninku? S čím jsem pracoval? No. S čím jsem pracoval z hlediska tréninku? Paradoxně... Docela problém dělá papoušek. Ne, protože by byl... Papoušek se učí strašně rychle. No. Ale... Máte v obličeji natřený krémem na opalování, v tu chvíli jste pro ně někdo úplně cizí. Jak to? Uvidí letadlo na obloze a v tu chvíli přestává reagovat, protože papoušek vidí mnohem větší detaily než člověk a vnímá mnohem větší detaily než člověk. Já bych mohl říct takovou jako veselou historku, co vždycky říkám o tom, jak papoušci vnímají detaily. Já jsem naučil papouška v práci mluvit, řeknete čau papoušku, on řekne čau papoušku. Přišla ke mně brigádnice, říkal jsem jí, co všechno papoušek umí. Zvedni nožičku, zatoč se, zavěš se, rozlusní oříšek, takovýhle věci. No a říkal jsem jí, taky řekneš čau papoušku, on ti odpoví. Říká, výborně, ona to šla zkoušet, v pondělí říká, on mi neodpovídá. Proč? Proč jí neodpovídal? Bo byla s frytkomistkou. Byla s frytkomistkou. Tak, čau papoušku a čau papoušku jsou dvě různé věci pro toho papouška. A čili ostraváci mají smůlu s papouchama. Nemají, protože ona mi za týden řekla, už odpovídá. A on odpovídal ženským hlasem s jiným přízvukem. No. Tak si ji udělala Frýdečáka. On má v podstatě mnohem větší množství těch slov, který, než my si uvědomujeme, protože on to říká různýma přízvukama, různýma hlasama a vnímá mnohem větší množství různých detailů a ani tak nejde o to slovo, jako jde o ten přízvuk a tak dál. A než takovými detailistovi něco vysvětlíte, tak to může být poměrně náročná věc. Jo. To je zajímavé, čo by si řekl, papoušek se učí sám, no ale on je to ten problém. Papoušek se učí sám, len furt na té samé větvi a s tím samým člověkem. Jo, jako když byste s ním byl pořád doma. Tomu se říká syndrom nového bazénu, když dáte delfína. No, protože to je o delfínu. Když dáte delfína do jiného bazénu, tak on tam na chvíli vypadá poměrně hloupě, než si vzpomene a musíte to vlastně začít. Až budete příště dávat delfína do jiného bazénu, tak si všimněte. My ho máme pořád tam. A proč vypadá hloupě v novém bazénu?
A zase nemůže vypadat hloupě, to je jen chování, že jo? Prostě je to v naprosto jiných podmínkách. Vy máte tohleto, že když mi pes utrhne kus tváře, vy řeknete, je to jen chování. Ne, ale proč vypadá hloupě v tom bazénu? Takhle hloupě může připadat tomu, kdo tomu nerozumí, no. Ale jde o to, že jste takzvaně změnili kritéria. Kritérium je určitá vlastnost toho cviku. Když nám tady Rozárka podávala tu packu, tak to kritériem je rozsah. Kritériem je to, že je to po povelu, kritériem je to, ve kterém to udělá prostředí, pro koho to udělá a tak dál. No. A zásada je, že když zvíře něco učíte, vždycky mějte jenom jedno kritérium, někdy dvě naraz. Pak, když dáte delfína do jiného bazénu, v tu chvíli jste změnili jedno kritérium. A musíte v tom nácviku jít takzvaně o několik roků zpátky, někdy se říká návrat do školky. Když já po toho delfína bych chtěl, aby proskakoval obručí a ve starém bazénu bezvadně skáče obručí, tak v tom novém bazénu dám obruč pod hladinu, on si to jednou propluje, pak to dáme vejš, pak to dáme vysoko a za 30 vteřin už ten delfín nevypadá hloupě, ale normálně funguje. Ale člověk musí tu situaci přizpůsobit jemu a držet si těch pravidel. No má to cenu vůbec? Třeba dávat delfína teda do jiného bazénu, když je s tím pak takový práce. Není lepší ho nechat ve starém bazénu? To je otázka na chovatele a to byste museli jet od nás nejblíž do Rimberka. A my nemáme vůbec, že ne? V České republice není delfinárium oficiální. Pevně. No někde plánovali, ale byl to nějaký politický podvod, že jo? To... Nechtěli ho vlastně na tom napláni, že by bylo delfinárium. Prostě mělo být, není. Mělo být, není. A zoologická nic takového nechystá. No vy se teď věnujete velemlokům. Rozhodně. To je nějaká novinka. Velemloci v zoologické zahradě, to je momentálně novinka, docela výjimečný pavilon. Šišmar, já jsem selek, že někdo klepe. Ne, ona má rytmus v těle. Ona má rytmus v těle. No takže babetku asi zase zabalíme, ne? Já si myslím, že jo. Já totiž nechci, aby kapela hrála, dokud tady babetka je, tak já a ti babetku že... odnesou. Jsme rádi, že tady byla, zkusíme ji pozvat za čas zase. Tak odneste nám, prosím, babetku. Já to zavřu. Ta má dobrý život, hele. Já myslím, že určitě. Ale jako zase v rámci spravedlnosti ty pamlsky by tady by neměla teďka dostat, když to nesplnila, tak já vám je tady nechám z dovolení. To jste hodné, děkuji. Prosím. Tak babetku, odneste. Rozárko, chcípni. Tak. A vy si sedněte, protože já můžu pak udělat